No tak... Tak já jdu. Stejně si říkala, že už jsem odešel, tak jdu. Ty taky vždycky něco řekneš. Třeba, že znáš jednu loděnici. Tak si jdi, když chceš. Ještě jsem ti chtěla dát tohle. Můžeš mu říkat Honza. Dík. Co? Tak ty ho budeš nosit v tašce? No a kde bych ho měl nosit? To... Třeba na krku. Prosím tě. Co? Co když mě uvidí tvůj tatínek? Tak budeš dělat, že mě neznáš. Ty to stejně chceš dělat, ne? Evi, prosím tě, pochop to, že mám před ním hrozný výčitky. Ale v té loděnici jsi na něj ani nevzpomněl. Tě, dává mě 20 korun na hodinu, já si přece od něj nemůžu brát ty peníze, když... Mě matika stejně nezajímá. A na žádnou medicinu nepůjdu, protože budu chovatelem exotického zvířectva. To přece nejde. Promiň. Tatínek říkal, že přijde později. To... No a co teta? Ta může přijít kdykoliv, má klíče od bytu. Tak pojď. Já tě doprovodím k autobusu. Tati, potřebovala bych nový plavky. Věra má takový fantastický. Není to trochu moc slaný? Co je to za maso? Představ si. Samozřejmě dvojdílný. A tadyhle je taková mašlička na zdrhování. Mašlička na zdrhování? No. Evo, prosím tě. Ahoj. Ahoj, teto. Ahoj. Co tomu říkáš? No tak tomu říkám, že jo. Tati, když už musíš sladký, tak aspoň počkej až na ráno. Co pak máte dobrýho? Dovolíš? Co je to za maso? Normální. Evo! Co je to? Hovězí na hříbkách. Kde jsi vzala hříbky? Dala mi je Věřina maminka. Já ti dám Věřina maminka. Konzerva. Vlasta, co mlčíš? Tak ty chceš, aby tě tvoje vlastní dcera nakonec přivedla do hrobu? Holčičko moje, ty chceš, aby s tím zatraceným žlučníkem šel zase do špitálu. Co by si starý sama počala? No co pak o to, to ona už by se Jevička nějak poradila. Odpoledne jsem jí viděla s klukem. Cože? Ty jsi nahluchlej. Evo, to není pravda. Prosím tě, proč by to nemohla být pravda? Na zastávce autobusu, zrovna u nás před domem, koukala jsem na ně z okna. No, to byl určitě nějaký kamarád. Vítě, bo. Tati, já vím, že se o tebe nestará moc dobře. Když já to prostě nějak nemůžu zvládnout. Když si s tetou tak výborně rozumíš, tak ať se o tebe stará zase sama. Já už toho mám dost, aby mě pořád někdo kontroloval. Vlasto, nebylo by to opravdu nejlepší? A co to je zahrádka? Koupila si soda před rokem. A co? Tak bych jí prodala bedrnům za zpátky. Ne, to o tebe nemůžu žádat. Ale někdo se o tebe přece musí starat. O mě se stará Eva. No to vidím. Milado, nezlob se, ale Eva má svým způsobem pravdu. Totiž samozřejmě pravdu máš ty. No tak doma vlastně pravdu. A faktem je, že vy dvě si tak docela rozumět nemůžete. Protože jestli má Eva hospodařit sama, tak ji musíme dát k tomu příležitost, ne? Ty nakonec ještě budeš štít.
abych ti vrátila klíče od bytu. Ale ne, to nikdy, co blázníš, Milado. Tady jsi přece doma. No. Nikdy nezapomenu, co jsi pro nás udělala, když Eva byla malá. Já tomu pořád nemůžu věřit. Vlastní máma by tak nepiplala. A nespletla ses? Víš určitě, že to byla ona tam, u vás před domem. Pamatuješ, jak ses mi tenkrát ztratila? To ještě žila maminka. Koupil jsem ti potom kilo cucavejch a ty jsi mi každý večer dával jeden před spaním. Jak si to můžu pamatovat? To mi byly tak 4. Nebo 3. Tak tohle. Tohle jsi měla nejradši. Tati, vážně. Kolik myslíš, že mi je? Tak dobře. Když vážně, tak vážně. Tati, prosím tě. No, tak kdo to byl, co? Já vím, že to není nic vážného, ale jako otec přece jenom... Já měla strach, že budeš zase chtít, abych si vybírala specializaci. No, co se týče té specializace, tak myslím, že jsem to opravdu trochu přehnal. Konec konců, až uvidíš, jak to na medicíně chodí, určitě se rozhodneš odpovědněji. Až poznáš všechno v praxi. To byl nejspíš Havlíček. No tak proč si to neřekla hned? Před tetou. Přece nemusí vědět, že mě někdo doučuje matiku. No tak to je fajn. Jo, tati, když už o ní mluvíme, měl bys jí říct o ty klíče od bytu. Ona sem chodí, kdy jí napadne. Ale to přece nejde. Víš, co pro nás udělala. No jo, ale co, když někdy přijde a zjistí, že jsem doučovaná? Dovedeš si to představit? Proč jsi ho doprovázela na stanici autobusu, co? Tak já ti to řeknu. Havlíček si myslí, že 20 na hodinu je málo. Tak jsem ho šla doprovodit k autobusu, aby ho uklidnila. Cestou jsme si opakovali vzorce. A šlo ti to? Bezvadně. Jenže když jsem telefonoval, tak si říkala, že už odešel. Tati, ty mi nevěříš. Ale věřím, ale jak to bylo? No to víš, že odešel a já s ním, jenomže když jsem ti telefonovala, tak to už jsem se pochopitelně vrátila. Holčičko moje, nesmí se na mě zlobit, já mám jenom tebe, víš? Až jednou poznáš nějakého chlapce a on tě pozve do biografu, tak mi to řekneš, viď? To víš, že jo. Pamatuj si, chlapi nestojí za nic. Takový kluk ti něco slíbí. Co mi slíbí? To je jedno. Stejně to nemyslí. Vážně. Pamatuj si, muži se v podstatě nechtějí ženit. Tak on to byl Havlíček, co? Havlíček je přece taky mužský. Říkej pan Havlíček, když o něm mluvíš. No tak pan Havlíček není mužský. A je o 10 let starší než ty. O 8. A je to matematik. Tati, měl by si vážně říct panu Havlíčkovi, aby mi ty hodiny dával 2x týdně. Když mám být tou lidskou doktorkou. Dobře. A dám mu 30 korun na hodinu, ať si tě hledí.